Vítám vás tady, hezký den. Dobrý den. Tak paní Králíková, na úvod pojďme si říct, kde se vzala vlastně ta myšlenka zrušit příchutě v elektronických cigaretách. Skutečně tím motivem je, aby se snížila ta přitažlivost pro mladé? No, já nevím, co je motivem. Upřímně řečeno, mě to ten návrh hodně překvapil, protože máme tady všude dostupné cigarety, které jsou relativně velmi levné a které jsou příčinou každého sedmého úmrtí v této zemi. A těm se například to jednotné balení, jak jste právě zmiňovali, vůbec nenavrhuje. A ta vyhláška vlastně se soustředí jenom na elektronické cigarety, což je další věc, kterou bychom asi měli ujasnit, co jsou elektronické cigarety. Je to samozřejmě velmi široká paleta výrobků, možná tisíců značek, ale základní vlastností je, že se nekouří a že neobsahují tabák. Je to jenom tekutina, která obsahuje nebo neobsahuje nikotin a jsou tam samozřejmě i různé příchuti, které jsou jistě lákavé. Nechci říct, že by byly neškodné, to určitě ne. Všechno, kromě čistého vzduchu, co inhalujeme, tak může nějakým způsobem poškozovat. Ale ty elektronické cigarety obsahují toxických látek v porovnání s kouřem jednotky procent, čili velmi malá stopová množství. Rozumím. Kdybychom tady měli srovnat tu škodlivost, rozhodně tedy jsou zdravější nebo zdravější, méně škodlivé jsou elektronické cigarety, ne zdravější. Určitě nejsou zdravější, to v žádném případě, to je fakt jenom čistý vzduch. Ale zdůraznila bych ráda, že tady existuje ještě jedna kategorie a to je zahřívaný tabák. A právě tahle vyhláška na mě působí dojmem, že vlastně jak si hraje do not výrobcům zahřívaného tabáku, protože pro ně i pro klasické cigarety jsou ty elektronické konkurencí. Zahřívaný tabák jsou teda tyčinky, které vypadají jako cigareta, zahřívají se už na vyšší teplotu nežli elektronické cigarety a to riziko už se blíží riziku kouření, takže to je zdravotní riziko. A ještě dovolte teda zmínit druhou oblast rizika a to je riziko závislosti. No a to samozřejmě může vzniknout ze všech výrobků, ze kterých se nikotin vstřebává hodně a rychle. Včetně těch elektronických. Tak pojďme to teď rozebrat do detailu. Třeba u toho zahřívaného tabáku. Není to možná tak, že právě ty elektronické cigarety, proto jak jsou lákavé, už třeba jenom tím svým obalem, právě proto se teď mluví také o tom, že budou pouze v jednotné šedé krabičce, že jsou právě lákavé pro ty mladé a proto je upřednostňují třeba právě i před tím zahřívaným tabákem. A pokud by byl takto lákavý obal i u toho zahřívaného tabáku, možná je to další krok, že dojde k omezení i u něj. No tak především by mělo dojít k omezení u klasických cigaret a pak u zahřívaného tabáku. A určitě bych nezačínala výrobkem, který je nejméně rizikový a u kterého navíc v posledních 2 letech už bylo jasně prokázáno, že pomáhá přestat kouřit. Ono, to je další věc, přestat kouřit není úplně jednoduché a v České republice je zhruba 1 400 000 kuřáků, kteří by radši nekouřili, kdyby to šlo, to je asi 70% všech kuřáků z těch 2 milionů a vlastně si jdou denně koupit něco, co vůbec nechtějí. Jak ale bylo v úvodu řečeno, právě ta vyhláška má zajistit, aby ta lákavost toho obalu právě nepřiváděla mladé lidi k tomu, aby začínali s tím kouřením. Není to tedy tak, že ti mladí preferují skutečně ty elektronické cigarety a těch klasických se ne, že straní, ale ne v takové míře je vyhledávají? To je určitě pravda a ve všech zemích, včetně České republiky, tam, kde mladí vapují, a to bych zdůraznila, že teda elektronické cigarety se rozhodně nekouří, tam, kde mladí vapují, tak bezprecedentně klesla prevalence kouření, čili počet kuřáků mezi tou věkovou kategorií, tou stejnou, čili u těch mladých a dospívajících. To je pravda i v České republice. Čili jinými slovy, ti mladí, kteří by kouřili, tak vapují. No a to je určitě méně rizikové. Já neříkám, že je to bez rizika, to určitě ne. Ale měli bychom dostat nějakou adekvátní informaci o tom riziku. Například mě velmi mrzí, když děti sahají po elektronických cigaretách v domnění, že jsou neškodné. To určitě nejsou.
A zároveň mě mrzí, když po nich sahají, když se kuřáci vracejí ke klasickému kouření, protože si myslí, že ty elektronické jsou horší. To taky nejsou. A chtěla jsem říct, že teda přestat kouřit není jednoduché. Závislost na klasických cigaretách je velmi silná, a to i u zahřívaného tabáku. Takže zahřívaný tabák určitě nedoporučujeme. A naši pacienti, kteří přešli na zahřívaný tabák z cigaret, se shodují v zásadě ve dvou věcech, že zvýšili spotřebu a že se toho zbavují hůř nežli klasických cigaret. Čili co? Takže ty, co přešli na zahřívaný tabák, tak zvýšili svoji spotřebu. To asi nejde o zdraví, ale o prachy, ne? Tady postrádám, je jeden komplexní zákon na kontrolu tabáku, třeba podle vzoru rámcové úmluvy o kontrole tabáku Světové zdravotnické organizace, kterou jsme ratifikovali v roce 2012. A to je vlastně soubor všeho, co se týká reklamy, dostupnosti, obalů, daní, prodeje a tak dále, tabákových výrobků. No a co konkrétně tedy schází u nás? No tak třeba jednotné balení pro klasické cigarety, prodej pouze v trafice, čili obchod s licencí. U nás se prodá většina cigaret dohromady s potravinami, to není normální. V té trafice by ani neměly být jenom reklama, ale ani vystavené, čili cena by měla být minimálně dvojnásobná. Když vezmete průměrný plat, dnes... Cena dvojnásobná. Zase jim jde o prachy, zase jim jde o daně. Před 20 lety a cenu krabičky cigaret, tak si koupíte dvakrát tolik cigaret, nežli tehdy. Čili ta reálná cena je poloviční. No a kdyby dítě žilo ve společnosti, kde cigarety stojí třeba 300-400 korun, kde nikde nevidí kouřit, nikde nevidí prodávat, protože jsou v té trafice zavřené v nějaké neprůhledné skříni, a když už se k ním dostanou, tak je ta krabička ošklivá, čili to jednotné balení, kde odpadne spojení s image té značky, ta bunda, kterou dostali někde na festivalu. No tak to je vlastně účinná prevence, která je důležitá říct, že nic nestojí. To je všechno jenom... Řekl bych, že nic nestojí. Co ty matky, které místo, aby kupovali levný cigára, protože prostě kouří, tak si koupí dražší cigára, tím pádem budou mít méně peněz pro ty svoje děti. Politická vůle, tak tohle postrádám. A ještě je třeba říct, že i podle současné legislativy by se ani klasické, ani elektronické cigarety vůbec neměly dostat k dětem, protože je zákaz prodeje do 18 let, to už máme. A tady bych teda spíš uvítala dodržování tohoto zákazu. Pokuta může být až tuším 1 000 000 korun a nevím o tom, že by někdo takovou pokutu dostal. Takže já bych viděla tu lákavost a přístupnost pro děti spíš v této oblasti. Tak my jsme mluvili o tom, že zhruba 2 miliony Čechů jsou kuřáky. Ano. Z toho, nebo vůbec z celkového počtu, 11% právě vapuje elektronické cigarety. Máme údaje o tom, kolik z nich právě připadá na ty mladé? U těch mladých je ten podíl nejvyšší, to je pravda. A z těch 11% vapujících v České republice jenom 6% vapuje denně. A tohle číslo už se poslední léta nezvyšuje. Stejně jako v jiných zemích, ta kulminace byla někdy kolem roku 2021-2022. A problém skutečně je v těch jednorázových cigaretách, teda elektronických cigaretách, které nejenom z toho z hlediska bezpečnosti, lákavosti, často jsou to výrobky, které vůbec nejsou kontrolované, obsahují různá množství nikotinu, kde se vlastně nedá vůbec dohledat kolik. A to zrovna nedávno jsem byl u doktora, říkám prostě, že kouřím, jakoby, že jo. Všechno v cajku, ale hned mi začala říkat, tak vapujte, to je lepší. Navíc je to neekologické, protože to teda produkuje nějaký další odpad. Tak ty by určitě... A těch bateriček začínají být kopice. Určitě měly by zakázané, s tím souhlasím. Dobře, zatím je tedy na stole ta vyhláška o tom, že by elektronické cigarety měly být bez příchutí v té jednotné krabičce. Co to podle vás může způsobit?
No, celkem je jedno, co si myslím já, ale když se podíváme po světě, jaký dopad, pokud tohle zakázali, tak jaký dopad to mělo, tak jednoznačně vychází, že kuřáci se vracejí ke klasickému kouření a že na trhu se objeví domaniko, že nějaké domácí smíchané směsi, čili černý obchod a kriminalita. Už dneska tady dostanete i v České republice extra nějaké tekutiny obsahující příchuť, kterou si máte nalít do té náplně v elektronické cigareti. Čili to se dá velmi snadno obejít a považuji to za nešťastné. Třeba příkladem je San Francisco, kde zakázali příchutě v roce 2018 a v Turánu vylítlo nahoru klasické kouření a samozřejmě černý trh. Takže nemyslím, že tohle je dobrá cesta. Určitě souhlasím s tím, že by tyto výrobky neměly být dostupné nekuřákům, včetně dětí, ale tohle není cesta, která k tomu vede. Měli bychom vyžadovat, nebo třeba bych uvítala, kdyby ty všechny výrobky měly někde být registrované, aby podléhaly nějaké kontrole a dodržovaly nějaké standardy, které se často zejména u těch jednorázových vůbec nedodržují. Čili stát by taky na tom nakonec mohl vydělat, že by to teda nebyl černý obchod, ale kontrolovaný legální obchod. Už jste říkala, že vám tady chybí tady ten zákon, který by jak zvyšoval cenu toho kuřiva, tak i upravoval reklamu a další věci. Připusťme ale, že tady ti kuřáci jsou nějakou dobu určitě i... To není o úpravě, to je o omezení a vydření z lidí to nejvíc peněz. Ještě budou, jak je s nimi pracováno, jak se vám třeba zamlouvají různé léčebné procedury, na které třeba přispívají i zdravotní pojišťovny? No, co se nám zamlouvá, je celkem jedno, ale jako lékaři musíme postupovat podle pravidel medicíny založené na důkazech, to znamená velké studie, které prokazují účinnost toho či onoho postupu. No a to praktikujeme i u nás, my jsme součástí interní kliniky a přijdou k nám teda pacienti, kteří chtějí přestat kouřit a léčba spočívá v intenzivní psychobehaviorální intervenci, čili zhruba 2 hodiny mluvíme o tom, jak především nesáhnout po cigaretě, jaké jsou abstinenční příznaky a tak dále, a také léky, které pomáhají potlačit ty abstinenční příznaky. Čili kuřák si vlastně rozdělí ten proces na 2 části, těch prvních několik měsíců, kdy užívá léky k potlačení abstinenčních příznaků. Zdůraznila bych, že žádný lék není a nebude proti kouření, to zázrak se nestane, ale to naučené chování se mohou snadněji naučit zase do nekuřáckého módu, když jim není tak mizerně a nemají ty abstinenční příznaky, užívají léky. No a když už mají zažitý ten nekuřácký den, ty stereotypy, tak přestávají brát léky, čili ta léčba trvá v zásadě několik měsíců. Pacienty sledujeme rok od poslední cigarety a naším centrem prošlo asi 8 000 pacientů. S jakou úspěšností? To je dobrá otázka, ale když já to řeknu, ale je potřeba říct, co je to úspěšnost. Například jedna biorezonance říká, no, úspěšnost, protože už se sem nikdo nevrátí, tak skoro 100%. Čili, ale to neznamená, že lidé skutečně přestanou kouřit. Biorezonance bohužel není metoda, která by fungovala. No, takže my musíme vzít jako 100% všechny, kdo alespoň jednou k nám přijdou na tu úvodní návštěvu, kdy vlastně se dělá diagnostika a základní vyšetření. A asi 5% už nikdy potom nepřijde na tu vstupní intervenci a další léčbu, ale musíme je započítat do těch 100%. A jenom ti, kdo po roce přijdou a nekouří a navíc mají negativní hodnoty oxidu uhelnatého ve výdechu, jsou ti úspěšní. Čili takhle přísně měřeno je celková naše úspěšnost asi 40%, ačkoliv k nám přijdou výhradně lidi, kteří hodně chtějí přestat kouřit. A když vezmu ty, kteří brali nějaký lék nějakou dobu, tak je to přes 50%. A když vezmeme ty, kteří užívali ty léky 6 měsíců, tak je to 70%. Čili léky určitě pomáhají. Říká profesorka Eva Králíková. Děkujeme, že jste byla naším hostem. Děkuji za pozvání a za zájem. No, co si o tom myslíte? Napište mi to do komentáře. Čágo.